milí posluchači, je 12. dubna 2024. Já vám na začátek nabídnu dvě nahrávky ještě z Pellegriniho štábu ze Slovenska, tedy z 6. 4. 2024, kdy se konaly na Slovensku prezidentské volby a kde tedy Peter Pellegrini vyhrál. První nahrávka bude s mladým poslancem hlasu, s Michalem Bartekem, a další nahrávka bude vlastně z té tiskové konference u toho vyhlášení vlastně těch výsledků, kdy bylo naprosto jasné, že tedy je vítěz Peter Pellegrini, je to nový prezident, a bude tam s ním také mluvit Robert Fico, premiér Slovenska. Nálada v tomto volebním štábu byla náramná, členové strany Petra Pellegriniho se hlasitě radovali, nakonec zaspívali i hymnu. Takže jsme ve štábu Petra Pellegriniho a máme zde velmi významného zástupce této strany a on se vám sám představí a řekne vám něco na úvod. Tak já vás všechny zdravím za rieku Morava. Moje jméno je Michal Bartek a pôsobím ako poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Hlas a ako podpredseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, čo je obdoba hejtmanov v Českej republike. No a som veľmi rád a vždy sa teším, keď mám tu príležitosť robiť rozhovor s nejakým českým médiom, pretože hoc už som sa nenarodil v Československu, ale sám som ešte dieťaťom Československa, keďže otec je z Moravy, mama Slovenka, takže je to pre mňa niečo, čo je veľmi dôležité a sám si pamätám na svoje detské časy, keď som prekročil hranicu v Korytnej, tak som automaticky prechádzal na češtinu. Aj teraz by som teda vedel ešte naozaj, si myslím, že celkom obsolne porozprávať aj po česky, ale keďže sme na Slovensku, tak budem po slovensky, ale vždy, keď idem na tú Moravu, do tých Čiech, do tej Prahy, tak tá čeština je pre mňa povinnou výbavou a veľmi vítanou a vždy je to pekné, pekné také uvoľnenie. Ja som velice ráda, že sme sa zde setkali, pretože my sme si již videli pri príležitosti v Prahe, to by sme mohli pripomenúť. Ja som veľmi ráda, tým, že som aj členom Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a viem, že teraz máte veľmi také vážne diskusie v Českej republike, ale ja sa nehanbím povedať aj veľmi úprimne na rovinu, že mám tu čest byť aj členom Českého zväzu bojovníku za slobodu a s predsedom pánom Vodičkom máme veľmi dobrú spoluprácu. Viete, aj na Slovensku sme boli svedkami toho, ako sa vtedajšia vláda na čele s Matovičom Hegerom snažila skutočne tieto idei protifašistického odboja pošpiniť a skutočne dostať na kolena, čo sa im, chvála Bohu, na Slovensku nepodarilo. A ja pevne verím, že aj ČSBS v Česku dokáže chytiť ešte druhý dých, hoc viem, že tú situáciu majú veľmi náročnú. Ja som bol skutočne šokovaný, keď som sa dozvedel, že vaša pani ministerka obrany zakázala vojakom, aby kládli vence, keď tam bude táto organizácia, takže to je pre mňa už naozaj niečo za čiarou a ja pevne verím, že aj tejto organizácii sa možno raz dostane opäť taká dôstojnosť, akú si právom zaslúži, pretože viete, tu nejde, tuto nemôžeme kvartírovať nejako na základe človeka alebo pár ľudí v organizácii, pretože ten odkaz a ten protifašistický odboj, ktorý bol či už v Českej republike alebo na Slovensku, je niečo, čo musíme zachovávať nie pre papalášov a politikov, ale pre ďalšie generácie, pretože je to naša pevná súčasť dejín a musíme ju naozaj rešpektovať a posúvať ďalej. Ja som moc ráda za tento první stup. My si ešte uděláme ďalší rozhovor po moratoriu. Mám tady samozřejmě sebou Pavla Hinčicu, kterého již znáte, politologa a slovakistu. Takže Pavle, ty by si ještě před tím moratoriem něco chtěl říct. Jsi rád, že jsi znova na scéně takhle blízko, že můžeme znova sledovat zblízka ze Slovenska přímo ty volby. Co by si k tomu říci. Tak určitě jsem rád, že jsem opět ve volebním štábu. Je to vlastně již po třetí za krátké období, co jsem vlastně ve volebním štábu některé politické strany nebo některého kandidáta. Byli jsme spolu nedávno, vlastně, když probíhaly na Slovensku parlamentní volby na přelomu září a října uplynulého kalendářního roku, tak jsme byli ve volebním štábu Smeru, sociální demokracie. Před 14 dny jsme
byli ve volebním štábu jednoho z kandidátů Štefana Harabína a dnes teda jsme ve volebním štábu Petra Pellegriniho a tak je to samozřejmě tak trošku součástí mé pracovní náplně, protože co by politolog a slovakista, který se tedy dlouhodobě specializuje na problematiku formování a vývoje slovenské politiky, tak pochopitelně, že součástí mé práce je taky ta, taková ta terénní práce, nejenom taková ta analytická práce s prameny, s literaturou, s denním tiskem a za počítačem, ale je to tedy práce v terénu, takže samozřejmě přímo, být přímo u zdroje a samozřejmě potkávat se s různými lidmi i po samotnými aktéry vlastně toho politického procesu. Takže a samozřejmě jako je to i získávání dalších kontaktů, protože s těmi kontakty, s těmi lidmi, se kterými se potkáte vlastně v průběhu své práce, no tak pochopitelně, že to potom využíváte při další práci a takže je to výborné, že jsme se sem dostali. Perfektní, tak já bych ten první vstup tady ukončila. Děkujem. Pavel si může připravit nějaké eventuální otázky na potom a já se hrozně těším na ten druhý vstup a jsem opravdu ráda, že jsme se znovu potkali. Společně budeme se těšit a pozdravujem všetky do České republiky a i na Moravu. Děkuji. Taky zdravím. A nyní uslyšíte tedy prohlášení Pellegriniho a potom i Fica a ex-prezidenta Gašparoviče při teda jasném výsledku, při výhře Petra Pellegriniho v prezidentských volbách. Výhodně. Dobrý večer, dámy a páni, přivítajte prosím vítěza prezidentských volieb roku 2024 pana Petra Pellegriniho. A z celého srdca, vážený pán prezident Gašparovič, vážený pán predseda vlády, milé kolegyne, kolegovia, vy všetci, ktorí ste mi pomáhali na tejto náročnej ceste v kampani v prvom aj v druhom kole, chcem vám naozaj úprimne poďakovať najprv kvôli tomu, že ste dnes tu so mnou a že spolu so mnou budeme a aj teraz prežívame tento moment, v ktorom si ja osobne neviem, ako to mám povedať, pretože sa mi naozaj miešajú emócie, ale keď si môžem uvedomiť, že sa národ slovenský a všetci ľudia, ktorí žijú na Slovensku, vrátane našich národnostných menšín, rozhodli, koho chcú mať za prezidenta Slovenskej republiky. A hoc by som nikdy pred vás nepredstúpil, ak by som nevidel čierne na bielom 100% spočítaných hlasov na základe vyjadrenia aj pána Korčoka a tej obrovskej odtivky od prvého a druhého miesta, dnes pred vami predstupujem s obrovskou pokorou a s vďakou. A chcem poďakovať všetkým voličom Slovenskej republiky, všetkým ľuďom, ktorí prišli k volebným urnám a ktorí mi dali skoro 1 400 000 hlasov. Je to pre mňa obrovský záväzok do budúcna, obrovská česť a naozaj ľudský po tom všetkom, čím som si musel v tej volebnej kampani prejsť, je to pre mňa obrovským zadozučinením. A tak ako som vám povedal, keď som vchádzal do nášho volebného štábu, že som ako politik školený na všetko, aj zlé, aj kritiku, aj útoky a to všetko, pretože to sa že vraj od politika očakáva. Stále som len človek. Ale na druhej strane som sa nedal žiadnym útokom, ani žiadnou špinavosťou, ani intrigou zlomiť. Naopak, túto zlú energiu som pretavil do pozitívnej energie a ešte viac ma to pozbudzovalo k tomu, aby som sa občanom prihováral srdcom. A viete prečo srdcom? Pretože moja kandidatúra celá ako vznikla, nebola postavená na žiadnom marketingu, nebola postavená na žiadnom odpore, nebola postavená na žiadnom boji proti niekomu. Ja som sa rozhodol kandidovať
za prezidenta Slovenskej republiky len a len kvôli tomu, že som cítil podporu ľudí, ktorí poctivo žijú a pracujú alebo trávia svoju starobu na Slovensku. Iba kvôli tomu som do toho súboja išiel. A preto som veril, že keď do nejakého súboja idete úprimne, od srdca, s rešpektom k tomu, čo vás všetko môže postretnúť, že jednoducho nájdete v sebe silu, aby ste nakoniec ten výsledok dosiahli. Chcem úprimne z tohto miesta poďakovať mojim koaličným partnerom. Chcem poďakovať pánovi premiérovi a predsedovi strany Smer Slovenská sociálna demokracia, aj pán Robertovi Ficovi, aj pánovi predsedovi Slovenskej národnej strany Andrejovi Dankovi, s ktorým sme v kontakte telefonickom, pretože je mimo Bratislavy a nemohol byť teraz tu s nami spolu. Že sme vyslali aj tento týždeň veľmi jasný signál celej vládnej koalície, že aj v prípade môjho zvolenia je vládna koalícia, ktorú si vybrali ľudia v demokratických voľbách pred pár mesiacmi, že zostane stabilná, že aj strana Hlas sociálna demokracia bude naďalej plniť svoj volený program a že celá 27. v parlamente bude plne podporovať plnenie programov vyhlásenia vlády. Ale chcem sa prihovoriť hlavne vám, občianky a občania Slovenskej republiky, Slovenky, Slováci, príslušničky a príslušníci národnostných menšín, ktorí na Slovensku žijete. Veľmi si vážim vašu dôveru, ktorú som od vás v dnešných voľbách dostal. Naozaj verte, že je predo mňou misia, pretože ja to považujem za misiu, ktorú sa budem snažiť plniť tak, aby som vás nikdy nesklamal. Že chcem byť prezidentom, tak ako som vám slúbil, ktorý bude vždy, hoď rešpektujúc naše medzinárodné ukotvenie, chrániť a brániť národnoštátne záujmy Slovenskej republiky, chrániť a brániť záujmy občanov Slovenskej republiky, že budem prezidentom, ktorý bude robiť všetko preto a bude všade, kde treba, a kde sa bude dať vládu podporovať v snažení zlepšovať život ľudí na Slovensku, aby sa podarilo vláde naplniť jej programové vyhlásenie vlády, ktoré hovorí, aby sa na Slovensku ľuďom lepšie, bezpečnejšie a kvalitnejšie žilo, a že urobím všetko preto, aby Slovensko, nech sa to niekomu páči alebo nepáči, vždy zostalo na strane mieru a nie na strane vojny. A nech ma za to kritizuje, kto chce, ako chce. Som vďačný ešte raz. Možno dnes nedám tú najlepšiu reč v mojom živote, pretože ja som len človek a som emotívne vypetý, ale ešte raz, vláda Slovenskej republiky sa môže spoľahnúť na to, že pokiaľ bude plniť svoje programové vyhlásenie vlády, ktorej som spolutvorcom ako predseda koaličnej strany, tak sa nemusí obávať, že z prezidentského paláca, tak ako to bolo posledných 10 rokov, vznikne jedno opozično-oportunistické mocenské centrum, ktoré bude vláde škodiť, ktoré bude štátu škodiť v zahraničí a ktoré sa bude tešiť z neúspechov vlády Slovenskej republiky. Samozrejme, nebudem nekritickým obdivovateľom vlády Slovenskej republiky, z ktorej som zišiel, ale ešte raz, som človek, ktorý vie a chápe, že Slovensko má svoje problémy, ale zjednotený národ sa dokáže spoločne spojiť, nájsť energiu a silu, aby sme z tých všetkých problémov, ktorých sa nachádzame, našli cestu von. Preto ďakujem ešte raz a môžem vám slúbiť, že budem prezidentom všetkých občanov Slovenskej republiky, bez ohľadu na to, či ma volili alebo nevolili, ale vždy budem stáť na strane Slovenskej republiky a Slovenská republika je v záujme, budú pre mňa na prvom mieste. Nech si o tom myslí, kto chce, čo chce. Ďakujem. Predseda Národnej rady Slovenskej republiky, tak. Peter, dovol mi, aby som sa ti prihovoril najskôr osobne ako Robert Fico. Chcem ti osobne zablahoželať k výsledku, po ktorý som sa pokúšal aj ja, ale možno som nemal dobre nastavené hviezdy a preto sa veľmi teším, že ti môžem dnes kamarátsky podať ruku a zaželať ti vo výkone tejto významnej funkcie všetko najlepšie. Ja si myslím, že teraz by si to mohol ty povedať, že takto sa to robí do psej matere.
dovolte, aby som sa prihovoril ako predseda vlády Slovenskej republiky a koaličný partner pánovi predsedovi strany Hlas sociálna demokracia. Dámy a páni, chcem to povedať veľmi zrozumiteľne. A zachovám si odstup a nebudem komentovať to, čo povedal pred niekoľkými minútami pán Korčok, kde v podstate potvrdil, že nie je politicky pripravený na to, aby hral nejakú najvyššiu politickú hru. Ale pokiaľ ide o to, čo sa udialo, nielen v roku 2023, 30. septembra, ale dnes ľudia na Slovensku ukázali, že rozoznávajú, čo tejto krajine hrozí zo strany liberálnych médií, aktivistov, mimovládnych organizácií, progresivistov. To nebola náhoda. Tí ľudia prišli, lebo jednoducho sa báli, že kam by sa táto krajina preboha dostala, keby takíto ľudia dostali k dispozícii moc. Nie my sme povedali, že prezidentské voľby majú byť nejakým referendum. Že to má byť referendum o vládnutí, o vláde a neviem o kom všetko. Tak čakáme od vás, ktorí ste to písali, že dáte titulky, že referendum o vládnutí dopadlo dobre. Že väčšina ľudí na Slovensku povedala, že si želá pokračovať tento štýl vládnutia, že si želá, aby sme prijímali to, čo je programové vyhlásení vlády Slovenskej republiky. Pán predseda, neobávam sa ani, ja veľmi správne si to povedal, že my sme predurčení vládnuť do roku 2027. Verím v stabilitu vládnej koalície, verím v to, že nasledujúce mesiace vyriešime všetky praktické problémy, ktoré sú spojené s tým, že odídeš do pozície predsedu Národnej rady a staneš sa hlavou štátu. Nedá mi nič iné, len zakričať tu pred vami všetkými. Nech žije Peter Pellegrini, nech žije nový prezident a nech žije Slovenská republika. Predtým, ako odovzdám slovo ešte pánovi prezidentovi Gašparovičovi, lebo vždy je fajn, keď vám niektoré rady alebo aj podporu dáva človek, ktorý už zažil takýto post a vlastne jediný na Slovensku, ktorý dvakrát obhájil svoje 5-ročné obdobie. Ešte predtým mi dovolte, aby som privítal medzi nami aj ďalšieho predsedu politickej strany, predsedu strany Aliancia, pána Kristiána Forova, ktorý prišiel s tým a ktorý nám naozaj jakže podporil a som veľmi rád, že medzi nami sú aj členovia predsedníctva tejto strany. Veľmi si to vážim, pretože bez ich podpory by naozaj tento výsledok možno nebol taký, aký je a naozaj chcem ešte raz deklarovať, že tak, ako sme sa v predvolebných rozhovoroch spolu, pán predseda, rozprávali, tak budem garantom toho, aby sa tak Maďarom, ako aj Slovákom na všetkých územiach na Slovensku žilo dobre, kvalitne, tak ako sa v 21. storočí patrí a oceňujem aj kroky pána premiéra, ktorý robí výjazdové rokovania vlády vo všetkých kútoch Slovenskej republiky a verím, že takto bude pokračovať. A teraz, ak dovolíte, by som rád odovzdal slovo jedinému dvakrát priamou voľbou zvolenému prezidentovi Slovenskej republiky pánovi Gašparovičovi. Pán prezident, nech sa páči. Najskôr veľká gratulácia. Priznám sa, že takýmto výsledkom som nečakal. Pozitívne áno, ale s takýmto potvrdením dôvery národa do osobu, ktorá by bol tým prezidentom, je ťažká práca, ktorú musel vykonať a ktorú všetci tí, ktorí ho podporovali. Viete, podporovali sme ťa, ale nám všetkým chcem povedať, to neznamená, že s touto podporou máme skončiť. Nastanú ešte ťažšie časy a našu podporu bude potrebovať jak prezident, tak vláda. A o to žiadam všetkých spoluobčanov. Nejdeme do takej krízy, ako nás strašná, ideme na Grécku zesku. Všetci spolu si robíme to, že toto nikdy na Slovensku nebude. Pán prezident, aj keď ešte pred sľubom, tak som ťa podporoval doteraz, ako som podporoval sociálnu demokraciu, tak to ostane. Aj keď už nie som politický aktivist, ale chcem, aby ste ma takto rád. Ďakujem. Dámy a páni.
páni, ja na záver naozaj aj v návale tých emócií a tak ďalej, ak dovolíte, poviem len jedno, tak ako som to povedal viackrát vo svojich verejných vyjadreniach. Nech Pán Boh ochraňuje národ slovenský, nech Pán Boh ochraňuje všetkých ľudí, ktorí žijú na Slovensku, vrátane našich národnostných menšín. Nech Pán Boh ochraňuje Slovenskú republiku. Ďakujem. Všetko a koľko vás tu je, asi uznáte, že nie je možné ani zodpovedať nejaké vaše otázky. Od zajtra sme vám k dispozícii na všetky tie vaše plánované aktivity a tak ďalej. Nechajte ma teraz naozaj, prosím, so svojimi blízkymi prežiť tento rozhodujúci moment v mojom politickom živote a ďakujem, že ste ho spolu prežívali so mnou. Ďakujem a pozdravujem. Krásny večer na celé Slovensku. A nyní vám pustím seminář, který jsem natočila 9. dubna 2024 a je to seminář pod záštitou poslance SPD pana doktora Vladimíra Zlínského a jedná se o velmi důležité téma, tedy vývoj bezpečnostní situace ČR v blízké budoucnosti. Na semináři vystoupí Tomio Okamura, předseda hnutí Svoboda a přímá demokracie, SPD, poslanec, předseda petičního výboru. Dále pan doktor Vladimír Zlínský, poslanec, člen výboru pro evropské záležitosti, člen stále komise pro hybridní hrozby. Jaroslav Foldyna, poslanec, člen stále komise pro kontrolu činnosti GIBS. Takže to byli všichni členové SPD. Dále vystoupí inženýr Jaroslav Štefet, bezpečnostní analytik, bývalý ředitel Národního úřadu pro vyzbrojování a bývalý zástupce ředitele Úřadu pro dohled nad akvizicemi na Ministerstvu obrany ČR. Dále David Bohbot, bezpečnostní expert, Jan Schneider, bezpečnostní analytik a publicista chartista a nakonec inženýr Jaromír Novotný, bývalý velvyslanec náměstek ministra obrany tedy a poradce předsedy vlády. Takže já vám přeji pěkný poslech. Dobrý den, vážený pane předsedo, vážení hosté, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním semináři, který se jmenuje Vývoj bezpečnostní situace v blízké budoucnosti. Na úvod, protože před dvěma dny nás postihla velice smutná událost, bych chtěla, abychom drželi minutu ticha za pana poslance Jaroslava Baštu. Děkuji. A nyní se zahájením našeho semináře předávám slovo panu předsedovi Hnutí Svoboda a přímá demokracie, poslanci a předsedovi petičního výboru, panu Tomio Okamurovi. Prosím. Vážené dámy a pánové, vážení přátelé, děkuji pořadatelům této akce a hlavnímu organizátorovi, poslanci SPD, panu doktorovi Vladimíru Zlínskému, za čest zahájit tento seminář s názvem Vývoj bezpečnostní situace České republiky v blízké budoucnosti a vítám vás v poslanecké sněmovně. Je to důležité téma. Hrozí globální konflikty, které můžou zásadně ohrozit naší bezpečnost. Problémy jsou v Evropě, v Americe, v Africe, Asii i na Blízkém východě. Začnu nejblíže. Země NATO a pravda na čele s českou vládou se každým dnem snaží eskalovat válku s Ruskem. Jsme na hraně války. Někteří generálové nám říkají, že se musíme připravit na jadernou válku. Nezlobte se na mě, ale to jsou slova idiota. Dovolte mi upřímnost Moraváka. Na jadernou válku se totiž nelze připravit. Ano, v 50. letech americká vláda tvrdila lidem, že stačí vlézt po stůl s nohama proti jadernému výbuchu. Pokud si někteří generálové myslí, a oni si to zřejmě opravdu myslí, že spolu s vládou válku přežijí v nějakém bunkru, pak by měli pomyslet na důstojníky NATO a nacisty na Ukrajině,
které Rusové bez problému likvidují v sebehlubších bunkrech konvenčními raketami. Faktem je, že zatímco Američané začali s podporou války na Ukrajině brzdit, tak Brusel a jeho největší nohsledové v české vládě signály výjimečně nezaregistrovaly. To, že USA jsou dnes připraveny užitečného slouhu, tedy Ukrajinu, tak jako nedávno Afghánistán, odhodit, to ovšem neznamená konec války. Američané se dnes připravují na důležitější válku, na konflikt s Čínou, kterou považují za největší hrozbu pro svoji světovládu a zcela regulérně se připravuje půda pro válku s Mexikem. Na intervenci Mexiku je bohužel shoda zřejmě na celém americkém politickém spektru. Mexiko deklarovalo zájem vstoupit do rusko-čínského uskupení BRICS a USA to nedopustí, ať už bude administrativně vládnout kdokoliv. Představa, že USA budou mít hranice s oficiálním spojencem Ruska a Čínou, je pro Američany nepřekonatelná. Jak mnozí možná vědí, když Spojené státy chtěli, dokázali USA a Mexiko nejen přepadnout, ale sebrat mu i polovinu jeho území, z něhož jsou dnes státy jako Texas nebo Kalifornie. Další války hrozí v Africe. Stále více států Afriky vyhání západní zloděje, včetně těch amerických, a to i s jejich základnami. Jejich místo zabírá Čína a Rusko. Je jen otázkou času, kdy tam Američané vyprovokují nějaké občanské války. Neposlední problém je blížící se válka Izraele s Íránem. Izraelci, jakkoliv je máme rádi, vybombardovali íránskou ambasádu. Opravdě, to je něco, co Írán nemůže nechat bez odezvy. Dámy a pánové, mohl bych pokračovat dalšími zeměmi, kde nejsou konflikty zcela účelově vyvolávané, ale dovolte mi zkrátit, pokud chceme bezpečí, stačí totiž jediné. Buďme přísně neutrální, pomáhejme v nouzi a nestavme se nikdy na stranu jakéhokoliv agresora, i když by byl z Bruselu nebo Washingtonu. Před pár dny jsme tu měli výročí, kdy NATO napadlo Jugoslávii, protože na svém území nechtěli americké základny. Styďme se za to, že jsme se jako země zúčastnili vraždění nevinných lidí v nevinné zemi. Bezpečí nepřináší války, ale jen mírová spolupráce a přátelství s každým, kdo je k němu ochotný. Děkuji za pozornost a přeji vám příjemný den v Poslanecké sněmovně. Děkuji. A nyní předávám slovo poslanci, jež převzal záštitu nad tímto seminářem, panu doktoru Vladimíru Zlínskému, poslanci ze Zlínského kraje, který je mimo jiné členem výboru pro evropské záležitosti a členem stálé komise pro hybridní hrozby. Prosím. Děkuji za slovo. Já se přiznám, že toto téma bezpečnosti byl jeden z hlavních důvodů, proč jsem se dal na politiku. Já se přiznám, že já mám bohatou fantazii a jsem čtenář science fiction a nejen science fiction, válečných a historických knih. A z toho všeho jsem usoudil, že žijeme v období abnormálního klidu a pohody v současné době, které trvá poměrně už dlouhou dobu, desítky let. A já bych se samozřejmě strašně přál, aby trvalo na věky. Ale bohužel to, co jsem se naučil ve svém dosavadním životě 60 let, nepotvrzuje to, že by to mělo tak být i do budoucna. Já bych chtěl zmínit to, že z mého pohledu lidský rod a jeho vývoj byl formován bojem o přežití jednotlivců a skupin. Člověk jako takový, když vznikal, tak byl vystaven, jak řekl, brutálnímu tlaku životního prostředí, kterému se musel přizpůsobit, kdy ty malé skupiny našich předků byly ohrožovány všemi možnými riziky a přesto přežili. A měli bychom to brát v úvahu, že to soupeření lidských společností jakýmsi motorem dějí. Já vím, že v současné době to soupeření se může zvrhnout, jak už to tady bylo zmíněno, v jadernou válku nebo v další ničivý konflikt, ale prostě z mého pohledu to tak je.
A na čem jsme vznikli, před naším základem toho se těžko nějakým způsobem zbavíme v budoucnu. Musíme to brát v potaz. Já si myslím, že svět je plný reálných i potenciálních konfliktů. On nakonec o tom mluvil i pan předseda. A já si obávám se, že Francis Fukuyama, který napsal Konec dějin, nebo knihu, která se jmenuje Konec dějin, kde říká něco v tom smyslu, nebo závěr té knihy je takový, že liberální demokracie, takzvaná liberální demokracie, zvítězí na celém světě a nastane trvalé období blahobytu a míru, tak se nenaplňuje. Spíše se naplňuje vize dalšího autora, jmenuje se Samuel Huntington, který hovoří o konfliktu civilizací. A vidíme to vlastně ve svém okolí, kde dochází vlastně v současné době konkrétně, v této době dochází ke konfliktu té euroatlantické civilizace a té pravoslavné ruské civilizace. Samozřejmě chystá se nám konflikt, nebo směřuje to k tomu konflikt mezi euroatlantickou civilizací a čínskou civilizací a další konflikt, který se podle mého názoru chystá, aniž bych si to přál samozřejmě, je konflikt mezi muslimskou civilizací a euroatlantickou civilizací u nás v Evropě, v našem blízkém sousedství. To je první riziko, které bych řekl celkem už teď akutně cítíme, ale kromě toho jsou tu další rizika, je tady zmíním. Já jsem chtěl, aby ty naše semináře byly co nejméně politické. Já velmi nerád útočím na své oponenty nějakými negativními výrazy, ale nicméně teďka udělám výjimku, protože dosti mě konsternuje to, když někdo naše oponenty nazývá liberálními demokraty. Takže já se přiznám, že už moc liberálního ani demokratického na tom nevidím, na jejich působení. Spíš bych to nazval postliberální pseudodemokracie. A prohlubuje se právě střet mezi těmito skupinami nebo touto skupinou a konzervativně orientovanými silami, které oni nazývají zase pro změnu extremisty, populisty a dezoláty. Což samozřejmě, pokud to bude pokračovat, to štěpení, a když to pozoruji, ten vývoj, tak to štěpení se urychluje. Takže vyvolává hodně ohromné obavy, že to oslabí tu euroatlantickou civilizaci v tom střetu s ostatními civilizacemi, které jsou asi homogenější. Další rizikový faktor je vymírání populace na západě, té euroatlantické civilizace, ale ono se to týká všech vyspělých civilizací, je tak pro zajímavost, Jižní Korea má porodnost 0,9. Asi nejhorší na světě. Západní Evropa se pohybuje někde od 1,2 do 1,7. A to nestačí. Ta úhrná plodnost, ne porodnost, úhrná plodnost musí být aspoň 2,1, aby byla zachována ta demografická stabilita populace. A samozřejmě je to pak nahrazováno imigrací z různých částí světa. Bohužel spoustu těch imigrantů není kompatibilní naší kulturou a vznikají střety a je to potenciální nebezpečí do budoucna, hlavně pro ten střet civilizace, jak jsem o tom tady hovořil. Náš pan předseda tady zmínil, že jsou přítomny už dlouho, už desítky let jaderné zbraně na země kouli. Já samozřejmě vím, že kdyby vypukl globální jaderný konflikt, tak to bude katastrofa, kterou pravděpodobně civilizace naše nepřežije. Otázka je, nakolik by přežil lidský rod, na to nikdo nezná odpověď. Ale bohužel může dojít ještě jiný situaci. Může dojít k tomu, že budou na Ukrajině použity taktické jaderné zbraně, případně dojde k zasažení nějaké jaderné elektrárny, když jsme tady byli v době Černobylu. A kdy vlastně došlo k nehodě, to nebyla záměrná událost, ale může taky dojít k nehodě, že uletí nějaká raketa. A může dojít k zamoření našeho území a já si myslím, že na to bychom se měli připravovat. To znamená, my na to nejsme vůbec připraveni, nemáme prostředky, jakékoliv prostředky, jak se proti tomu bránit. V podstatě všechno bylo zlikvidováno v minulých desetiletích.
Dále bych chtěl zmínit, co se týká výhledu do budoucna, že vyvíjíme systémy umělé inteligence, kvantové počítače, které se pravděpodobně budou vyvíjet synergii, takže ten vývoj jednoho bude pohánět vývoj druhé. Samozřejmě to v ruku s digitalizací. Je to trošku provařené téma. Někdo tomu dává jako velký důraz na to, že to může ohrozit lidstvo. Já zatím bych to neviděl jako číslo jedna, ale může se stát. Já bych spíš viděl nebezpečí v tom, že tyto systémy pak se použijí pro výrobu například biologických zbraní nebo různých biologických prostředků, které budou ovlivňovat člověka. Mohou ovlivňovat jeho myšlení, mohou ovlivňovat jeho plodnost. A samozřejmě nejzákeřnější je, pokud takové prostředky způsobí případně onemocnění a nikdo v podstatě si toho nevšimne, že je to nějaký zákeřný útok. Mluvím třeba o nějakým kancerogenem a podobně, které se dají pak rozšířit populaci, kterou třeba chci ovlivnit. A pak bych chtěl zmínit další nebezpečí, že jsme závislí na stabilitě globálního ekonomického systému, na elektrické energii a brzy budeme závislí na síti internet, digitalizace a umělé inteligenci. Samozřejmě jakákoliv závislost je nebezpečná, protože zvyšuje komplexitu té společnosti. Na jednu stranu samozřejmě ta komplexita může vést k tomu, že ta společnost bude takzvaně odolnější, a na druhou stranu, když se má ta komplexita sesype, tak prostě to dojde k ohromnému snížení té provázanosti té společnosti a propadu kvality života těch členů té společnosti. Další věc, kterou bych chtěl zmínit, a už to přiznává Evropská unie, že pomocí těch digitálních technologií a sociálních sítí jsme schopni ovlivňovat hromadně smýšlení obyvatel k dosažení nějakého stanoveného cíle. Dokonce ten akt o umělé inteligenci zapovídá. Tak dovedete si představit, že to někdo poslechne z těch lidí, kteří jsou schopni využít těchto prostředků. Já si to nemyslím. Další věc, která nám hrozí, a na to se absolutně zapomíná, to si nikdo nepřipouští. Většinou vědci řeknou, to je málo pravděpodobné, to se stane jednou za 1000 let, za 100 000 let. A to jsou přírodní katastrofy. Jednak pozemského a jednak vesmírného původu. Já je tady nebudu vyjmenovávat. Samozřejmě zase je to ta provařená událost dopadu meteoritu, to je fakt málo pravděpodobné, ale výbuch nějakého supervulkánu, jak je v Yellowstoneu, anebo v Itálii, přímo u nás v Evropě, samozřejmě se vyloučit nedá, nebo nějaká masivní erupce na Slunci, která by vyřadila naše elektrony účinnosti. To by mělo dramatický dopad, protože by to způsobilo masivní výpadek elektrické energie a my se na elektrické energii, jak jsem říkal, závislí. Já jsem tady nezmínil globální klimatické změny, tak samozřejmě musím to zmínit. Já úplně nechci, a zvláště dneska, nebo poslední době, to, co vidíme, já to nechci jako říkat, že se to neděje, jo, to byste mi asi nevěřili. Otázka je, jaká je příčina, co se na tom přesně podílí, protože v podstatě toho klima jako takové se mění, to je docela běžné, že v historii země a v historii lidstva se klima měnilo a ovlivňovalo zásadním způsobem civilizace a způsobovalo její kolaps. Nicméně já se ptám, jestli je racionální investovat do neracionálních snah ovlivnit globální změnu klimatu omezenými opatřeními, to znamená o omezené oblasti, to znamená v Evropě. A nebo tyto ohromné prostředky použít k zásadnímu urychlení a dokončení a uvedení do provozu čisté fuzní energetiky. Protože pokud nebudeme mít trvalý zdroj čisté energie, tak se v tom budeme takzvaně plácat. Tak to je to vždycky jenom takové flikování. A dřív či později prostě dojde k nedostatku energie, protože my vyčerpáme ty fosilní zdroje, vyčerpáme případně zdroje uranu, nebo si zamoříme prostředí odpadem, nebo dojde k havárii nějaké jaderné elektrárny, nebo na ní někdo zaútočí. A ty fuzní reaktory, a jsou podle toho, co mám načteno, tak jsou daleko bezpečnější a produkty jako odpadní produkt helium, tak to by nám tak nemuselo vadit, když se to helium mohli jímat a
v podstatě ten odpad z toho helia minimální, z té fúzní elektrárny. Pak bych tady chtěl zmínit to, že je nám řečeno, nebo mně bylo řečeno, když jsem interpeloval pana premiéra, že ohledně ochrany před účinky jaderného konfliktu, tak mě řekl, že nám nic nehrozí. Tak já si to nemyslím. On si asi, mnoho lidí si myslí, že jsme v Evropské unii a v NATO a že ti máme zaručenou bezpečnost. Já si to taky nemyslím a nemyslím si, že jakýkoliv pakt nebo smlouva přeje trvalý věčně. Netrvalý většině, protože v tom združení nebo v združení těch zemí vždycky se objeví nějaké vnitřní konflikty, které pak vedou k tomu, že se takové organizace dříve později rozpadnou. Takže já si myslím, že bychom na toto měli myslet a měli bychom se připravovat na některé z těch hrozeb, které jsem tady zmínil. A my jsme viděli v době covidové to, že jsme vůbec nebyli na to připraveni. Já jsem to ještě nezmínil, samozřejmě tu pandemii. Tam samozřejmě taky může hrozit pandemie z uměle vytvořeného nějakého patogenu. A my jsme tady měli nějakou takovou krizovou situaci, na kterou se nebyli připraveni. A ty metody, které se pak použily, byly absolutně neracionální a přestřelené. Takže já nevybízím k tomu, abychom dělali nějaké přestřelené reakce, abychom nějakým způsobem strašili populaci, ale já vybízím k tomu, abychom se o tom vážně začali bavit, o té problematice, a aspoň nějaké opatření, které třeba nebudou až tak náročné finančně a organizačně, tak abychom provedli, ale abychom byli na to i mentálně připraveni, že skutečně k něčemu může dojít, protože mohou přijít takové situace katastrofické, kdy skutečně se nedá nic dělat. To prostě neovlivníte. Mohou přijít ovšem situace, kdy ten, kdo bude připraven, tak prostě zajistí to, že podstatná část populace může nějakým způsobem se přes tu krizi dostat. Nadřil o těch společnostích, které na to připraveny nebudou. Já už to nebudu prodlužovat, já tady řeknu jednu takový, jak bych řekl, frázi latinský. Sibi spacem para bellum, kdo chce mír, chystá se na válku. Já vím, že je to hrozné, když všichni chceme mír, ale skutečně, pokud budeme bez zbraní, tak nás slupne jako malinu ten první, kdo půjde kolem. Takže já bych se po to podepsal a já bych to ještě parafrázoval. Kdo chce přežít, chystá se na krizi. Takže děkuji vám za pozornost. Děkuji za krásný úvod. A vzhledem k tomu, že tady máme občerstvení, ale neplánujeme nějakou oficiální pauzu, protože tento sál máme do 12 něco, protože pak je jednání poslanecké sněmovny a na to potřebuje být také využitý, tak potřebujeme, aby ten seminář trošku postoupil v tempu. Takže prosím, klidně během vystoupení panelistů a během dotazů si dejte nějaké občerstvení, pití, kávu, koláčky. A my budeme dál postupovat tak, že naši řečníci, naši panelisté přednesou nějaké nepříliš dlouhé projevy a pak hlavní část budou vaše dotazy a odpovědi našich panelistů na ně, aby to byl takový hodně interaktivní seminář. Tak nyní předávám slovo panu inženýru Jaroslavu Števcovi, který je bezpečnostní analytik, bývalý ředitel Národního úřadu pro vyzbrojování, bývalý zástupce ředitele Úřadu pro dohled nad akvizicemi na Ministerstvu obrany, je bývalý profesionální voják, vědecký pracovník, vysokoškolský pedagog a specializuje se na management obranných akvizic a také mnoho publikuje. Tak prosím, máte slovo. Děkuji. Já se obložím mikrofony. Děkuji. Jednak bych rád poděkoval panu
organizátorům za pozvání na tento seminář. Velmi krátce připravil jsem si tady takový jenom pár slov. Nebude to dlouhé, maximálně hodinku a půl, jo, aby se dostali na tý ostatní později. Ale začal bych asi takhle. V roce 1982 jsem byl účastníkem cvičení, v té době jsem sloužil u útvaru operačně taktických raket, což byly rakety určené primárně k jaderným úderům s použitím jaderných hlavic. A zúčastnil jsem se cvičení, na jehož konci jsem se shodou neuvěřitelných okolností jako mladý poručík ocitl v sále, ve kterém byla situační mapa po ukončení cvičení. Na té situační mapě bylo na území tehdejší Československé republiky zakresleno 56 jaderných úderů. 56. Od jaderný, od strategických hlavic zhruba kolem jedné megatuny, které v podstatě vymazaly z mapy světa Prahu a Bratislavu. Jedna taková trošku menší byla i v Brně, aby teda Moraváci neměli problém, že jsem na ně zapomněl. Takže ty vymazaly tyto hlavní města nebo tato velká města. A ten zbytek tak volně dopadal na území podle toho, jestli tam byly nějaké infrastrukturální záležitosti, nebo jestli tam bylo nějaká zhromaždiště vojsk. Ten pohled na tu mapu byl naprosto šílený, protože na území státu nebylo jediné místo, které by nebylo zasažené jaderným spadem. Nebylo Česká nebo Československo tehdy nebylo místo přežití. Nebylo. Vůbec ne pro normální lidi a s velkými obtížemi s lidmi, kteří by byli ve sklepeních uschování nebo ukrytí před těmi jadernými údery. To je jeden z důvodů, proč já se nebojím jaderné války. Prostě jako voják jsem si zvykl na to, že můžu zemřít. To je realita vojenského řemesla. Ale bojím se i z toho důvodu, protože se bojím o budoucnost naší části Evropy. Bojím se o budoucnost svých dětí, svých vnuků. A samozřejmě bojím se i o vývoj naší civilizace evropské, která, jak už jste možná tady pochopili z těch předcházejících projevů, je v současné době pod velkým tlakem. Ta situace, abych neřekl, že se bezpečnostní situace zhoršuje, ona už je špatná, ona je hodně špatná. A tam se změnilo radikálně paradigma bezpečnostní, celoevropské, celosvětové v podstatě, ale zejména celoevropské, a změnilo se i bezpečnostní paradigma v České republice. A ta úroveň bezpečnosti prudce poklesla, ale zůstává v podstatě konstantní. Balancujeme do jisté míry na hraně války, balancujeme na hraně sociální, ekonomické, jako Evropa tedy, sociálně, ekonomické a také vlastně přistěhovalecké krize. To je realita, se kterou se budeme muset smířit a budeme se s tím muset nějakým způsobem poprat. Já se zaměřuji, samozřejmě mohl bych mluvit číře, protože se zabývám problematikou bezpečnosti komplexně. Ale vzhledem k panelistům, kteří jsou přítomní, tak se zaměřím především na tu oblast vojenskou, na oblast armády, která je v současné době v České republice ve stavu naprosto tristní. A já tvrdím a stojím si za tím, že Česká republika nemá armádu. Ačkoliv má něco, co se tak jmenuje. Jmenuje se to Armáda České republiky a je to čistě zvyková záležitost. Protože málo kdo si uvědomuje, že armáda není tlupa ozbrojenců. Armáda je smlouva, nebo braná moc, je smlouva mezi státem a občany, která zavazuje stát, aby se připravoval na obranu občanů a investoval do toho, protože ne každý, my nejsme jako jednotlivci, ani dokonce jako obce nebo města, se schopni bránit jako ve středověku. Armády vznikly jako komplexní nástroj státu. A samozřejmě je to zároveň závazek občanů,
lidí ve státě, té armádě obětovat určitou část svého života a naučit se bránit sebe, své blízké, své obce, místa, kde bydlím, svůj stát a bránit se proti, nejen proti jako vojenské moci, ale bránit se i proti bezpečnostním rizikům, která jsou v místě, kde žije. A těch bezpečnostních rizik je stále víc. To je realita. To se týká samozřejmě práce policie, obrovskému poddimenzování jejich stavu, tristní úrovni výcviku a tak dále, který tam je. A týká se to samozřejmě i armády v plném rozsahu. Jak už jsem řekl, armáda České republiky je v naprosto zoufalém stavu. Není schopná splnit zákonné požadavky. Zákon o bezpečnostních silách, o ozbrojených silách říká jednoznačně v paragrafu 9 písmeno A. Armáda České republiky se připravuje k obraně území České republiky a teprve písmeno B říká v případě potřeby k pomoci spojenců. To je naprosto jednoznačně definovaná úloha armády, která byla zásadním způsobem zanedbaná, pošlapaná, zlikvidovaná a armáda není schopna bránit Českou republiku. Daleko horší problém je ten, že občané České republiky, teď se obracím k vám, paní, kteří tady jste, nejsou, a já tomu naprosto rozumím, nejsou ochotní se podílet na obraně vlastní země. Má to hodně příčin a ta jedna základní, kterou tady zmíním, samozřejmě je to můj osobní názor, nikomu to nevnucuji, ale ta základní příčina je naprosto jednoznačně chybějící vize České republiky jako státu a představa o budoucnosti, ke které bychom měli kráčet. Co jsme? Rozpouštíme se v Evropské unii, jsme jedna z německých republik, nebo jsme stát, nebo jeden ze států, jeden z prvků Spojených států. Co my vlastně jsme jako Česká republika? Kam jdeme? Co budeme bránit? Německé fabriky? Já vím, že tohle je kliše. Co budeme bránit na našem území? Musíme si ale v první řadě uvědomit, že se připravujeme na to, abychom bránili sami sebe. A Severoatlantická smlouva ukládá, samozřejmě zase, já ji znám opředu dozadu, z paměti v noci, ale jediný závazný článek je článek číslo 1, který zavazuje všechny členy, nebo všechny signatáře Severoatlantické smlouvy řešit veškeré problémy, ke kterým dojde, mírovými prostředky. Předpokládám, osobně se domnívám, že na to, nebo takhle, je to samozřejmě můj názor, na to neexistuje. Zaniklo v roce 1999 po útoku Severoatlantické aliance, jejím jsme v té době byli členy, na bývalé Jugoslávii. Protože tady bylo poprvé, kdy Severoatlantická smlouva nebo NATO porušilo závazek, který jednoznačně plyne jeho signatářům a stalo se vlastně útočnou organizací, nikoliv obranou. Největší problém, se kterým se v současné době potýkáme, a vidíme to všichni, vláda volá do zbraně, připravme se na válku s jadernou velmocí. Jak se na ní připravujeme? Dá se připravit i na válku s jadernou velmocí. Dá se na ní připravit, ale dá se něco dělat. Tak jako to dělali ti Američané v těch 80. letech, v 50. a 60. A dělali jsme to i my. Já si to pamatuju, já už jsem starý pán, bousy po kolena, ale na co si pamatuju. Takže pamatuju si, jak jsme ve školách, všichni jsme měli svoje masky. Všichni jsme věděli, kam jít v případě průšvihu. Znali jsme ukryty. U nás v domě ve sklepě byl ukryt pro děti ze školky v případě problému, která byla o barák vedle. Ale nikdo z nás samozřejmě, věděli jsme, co dělat, ale všichni jsme doufali, takhle to řeknu, všichni jsme doufali, že k tomu nedojde. Ale ta situace tehdy nebyla tak napnutá jako dneska, protože všechno je blíž, všechno je rychlejší a ke všemu může dojít podstatně rychleji než tehdy.
Problém, se kterým se také potýkáme, a ten je neskutečný, obrovský. Zase, jak říkám, je to na vás mladých, budete se s tím muset vyrovnat, protože co my staří, už naše budoucnost je pár let tady. Ale vy se budete muset poprat s tím, že došlo k totální likvidaci průmyslové základny, která jako jediná má šanci pomoct v obraně a v obraně schopnosti státu. Došlo v celoevropsky, ale je to nejen, je to problém celého západu, je to i problém Spojených států. Došlo k faktické likvidaci průmyslové základny pro výrobu ocelí, když už se bavíme o válce, pro výrobu střelivin, pro výrobu trhavin. A jestli jste postřehli, tak Ukrajina se potýká neskutečným způsobem s nedostatkem munice. Jedná se především o nábuje velkých ráží. 155 mm, 125 mm a 122 mm. Pardon, 152 mm a 122 mm. Naprosto logicky, a je to, dalo by se říct, podivný fenomén, nad kterým by se všichni měli zamyslet. Západ nemá schopnost vyrábět dostatek ocelí ani na ty blbý granáty, když to takhle řeknu. Natož na tanky. Ztratili jsme schopnost vyrábět vysoce kvalitní Durali. Všimněte si, možná jste to postřehli někdo z vás, jaké obrovské problémy má firma Boeing. Ztratili jsme kvalifikované lidi. V roce 1999 jsem, pardon, 2001. V roce 2001, když jsem se zúčastnil, když jsem fungoval vlastně ve Velké Británii, kde jsem absolvoval speciální kurz, jednak jsem se tam zdokonaloval v angličtině a jednak jsem se tam zdokonaloval v řízení vojenských akvizic, neboli nákupu armády. Tak jsme byli tehdy u Vickerse, který právě přecházel pod British Aerospace, a tam se vyráběly ponorky britské. Rozjížděli tam novou etapu výroby a vývoje a výroby nových ponorek. A Británie narazila na nepřekonatelnou bariéru totálního nedostatku kvalifikovaných lidí. Počínaje inženýry a konče obyčejnými elektrikáři schopnými natáhat, změřit a bezproblémově pospojovat kabely na té ponorce. V té době mimochodem málo kdo to ví, lovili po celé Evropě učitelé, protože oni museli znova rozjet střední školství a učňovské školství. Lovili po celé Evropě učitelé právě pro tyhle ty učební obory a podobně. Mimo jiné i v České republice, já jsem se tam potkal s dvěma lidmi, kteří přišli z České republiky bez ohledu na to, že neuměli pořádně anglicky, tak tam měli překladatele v těch třídách. Jenom proto, aby ty kluci se naučili znova pořádně pájet, svařovat a podobně. Protože u nás ty lidi v té době byli. V Evropě v současné době jsou pouze dvě fabriky schopné vyrábět v dostatečném nebo ve velkém množství střeliviny. Jedna je, myslím, v Anciu v Itálii, abych teď nekecal, teď si toto nespomenu, a ta jedna je v České republice. Je to Semtín. Jejich vyřazením by v podstatě skončila schopnost Evropy vyrábět střelný prach dělostřelecký, což je obrovský průšvih a to si málo kdo uvědomuje. Takže naše budoucnost, abych se vrátil k tématu a nemluvil moc dlouze, je v tom pokusit se obnovit průmyslovou základnu, pokusit se obnovit armádu, z jednoho prostého důvodu, mimo jiné. Armáda, vlastní armáda a zahraniční politika jsou dva základní ukazatele státnosti. Pokud jako stát nemáte funkční armádu schopnou vás bránit a nemáte vlastní zahraniční politiku, která je schopná na základě definovaných cílů s vámi boxovat za vás na mezinárodním poli, tak jste jenom oblázek vnesený vodou. Nejste stát. Nejsme stát. My stát skutečně nejsme. A já to skončím tu svoji promluvu tím,
že já to používám občas, možná to někdo zná ode mě. Nikdy jsem nevěřil, že se dožiju realizace základní ideje komunismu, kterou je zánik státu. Dožil jsem se to. Děkuji. Děkuji, až na ten negativní závěr. Doufám, že se to nenaplní. Nyní bych předala slovo panu poslanci, který brzy musí běžet na poslanecký klub SPD před jednáním sněmovny, panu poslanci Jaroslavu Foldinovi, který je poslancem z Ústeckého kraje a mimo jiné je členem stálé komise pro kontrolu činnosti GIBS. Prosím. Dobrý den, zmášnu se správný Čurlík a o bezpečnostní situaci. Já si vždycky musím rozmýšlet v této chvíli, co vlastně říct, protože, jak jsem si přečetl, není všechno tak jednoduché říci, aby to nebylo považováno za adoraci agrese, protože ta je dneska trestná. Ale kdybychom si měli říci, oč vlastně běží, v jaké situaci jsme. Tak nedávno dva generálové, jeden je ve funkci prezidenta, druhý je ve funkci ředitele bezpečnostně informační služby, řekli, že bezpečnostní situace je nejvážnější od druhé světové války. To zní velmi vyzývavě a myslím si, že to vyvolává do jisté míry obavy. No, když se trošku někdo vyzná v dějepise, v historii a zajímá se o politiku, tak zjistí, že třeba v roce 1962 ta situace kolem karibské krize byla mnohem složitější a horší, než je dneska. Já vím, že na to nepřijde jenom pan Lipavský, protože on je takový ministr trošku opožděný a zná ty příručky, ale nezná tyhle ty konotace a souvislosti. Ale oni ho to vlastně v té škole ani dneska neučili. Nás to učili, takže my si umíme ty věci srovnávat. Tak jaká je ta vlastně bezpečnostní situace? Je špatná. Je jenom taková, jakou jsme ji připravili. Já si myslím, že to je jedna věc. Podívejte se, mezinárodní právo, které definuje agresi a definuje třeba mezinárodní smlouvy, Washingtonská smlouva o vzniku NATO, jasně říkají, jak by se věci měly odehrávat. A vždycky ten začátek na to má napsáno, že všechno chce řešit mírovou cestou v tom prvním odstavci. No a kde jsme? Tak se podíváme na pár let zpátky. Píše se rok 1999 a jakže se teďko říká ty operaci na ty Ukrajině? Jo, to není válka, je to operace. Není to válka, je to operace. A v roce 1999 jsme zažili taky operaci. Jmenovala se, někdy chvíli máky říkali milosrdný anděl, ale tak to státy NATO pod vedením Spojených států vybombardovali Svazovou republiku Jugoslávii, že měli jiný politický záměr. Tak porušili vlastně Washingtonskou dohodu, porušili mezinárodní právo a vybombardovali uprostřed Evropy, téměř uprostřed Evropy, jeden suverénní stát. Takže otazník, platí mezinárodní právo nebo neplatí mezinárodní právo? Platí Washingtonská smlouva nebo neplatí? No v roce 2008, 17. února, sebrali kus toho z té Svazové republiky Jugoslávie, která se mezi tím transformovala na Černou Horu a Srbsko. Mezi tím vznikla rezoluce 1244, která jasně říká, rezoluce Rady bezpečnosti OSN, která je dodnes platná, ale nenaplněná, ta říká, že Kosovo je součástí Srbska a vyhlásili samostatné Kosovo. Takže zase mezinárodní smlouva, mezinárodní právo dostalo na holou, jako již předtím. A kam jsme se posunuli? Tak jsme se posunuli do toho, že na Ukrajině začaly politické tlaky. Proběhl tam Majdan, přivezli jsme tam pytle peněz, aby jsme mohli podpořit demokracii. Demokracii jsme podpořili, vznikla nová vláda,
ty volby byly takový zvláštní, nebo myslím, že nebyly, ale to v téhle chvíli nehraje takovou roli. My se o toho nezajímáme tak. A vznikly problémy, které byly problémy Ukrajiny a problémy Ruska. Nebyly to naše problémy. Nebyl to problém. Ale problém dvou postsovětských republik. To znamená problém, který se řeší. Já jsem měl to štěstí, že jsem se v roce 2002 v Karlových Varech setkal s Michailem Gorbačovem. A při tiskové konferenci jsme se tam bavili o té situaci, jaká bude po tom zrušení té Varšavské smlouvy a jak on to s tím Bushem starším, o čem mluvili a jak se ta situace připravovala. A on, ten Michail Gorbačov, byl takový filozofický člověk a on mi říká, když jsem se ptal, no dobře, ale jak se teď díváte na to, že vlastně Severoatlantická aliance na to buduje své... Vy jste zrušili Varšavskou smlouvu, tak jak ta dohoda vypadala, a oni teď budují teda na téměř hranicích toho bývalého Sovětského svazu nebo s těma bývalýma postsovětskýma republikama se snaží vybudovat to NATO. A on mi říkal, že s tím panem Bushem starším se dohodli jinak. A řekl mi takový krátký ruský, asi čas mi kak duraky. Tak jo, tak to říkal ten Gorbačov. Samozřejmě ty písemné dohody asi neexistovaly, protože to byly dohody při jednáních. A ty věci se začaly posouvat. Vznikly nějaké problémy na té Ukrajině s pochopením a vnímáním zákonů, které se týkaly jednacího jazyka, to znamená ukrajinštiny a ruštiny. A ta diskuze se přenesla v konflikt, vojenský konflikt, kdy došlo k těm povstáním. No a vznikla iniciativa, že 5. září 2014 vznikla první Minská dohoda mezi těmi znesvářenými stranami, mezi nimi. Minská dohoda platila, neplatila, ty věci se nezastavily a musela vzniknout a z iniciativy, a poměrně slušné iniciativy Francouzů a Angličanů, vznikla Minská dohoda 2, 12. února 2015 vznikla a tam ta vypadala, že je propracovanější, diplomatičtější. Nicméně zřejmě do toho vstoupily ty velké Spojené státy, kterým se tahleta dohoda tak nějak moc nelíbila. A dohoda byla porušována z obou stran. Ne z jedné, jenom z té ukrajinské, nejenom z té ruské. Obě ty strany začaly porušovat ty Minské dohody, protože vycítili, že tady není arbitr. Ta Francie, jsou Anglii a Německo přestali hrát tak silnou roli a úlohu a začaly hrát větší úlohy ty tendence toho konfliktu. A vidíte, my se bavíme o nějaké bezpečnostní situaci a tu bezpečnostní situaci nám měly garantovat Helsinská smlouva, všechny ty smlouvy mezinárodní, které definují to, co je a není agrese. Ale od roku 99 už přeci neplatí žádný mezinárodní právo. NATO vybombardovalo Jugoslávii v rozporu s mezinárodním právem bez mandátu OSN. Bez mandátu. Vznikla rezoluce 1244, rezoluce Rady bezpečnosti OSN. Přesto bylo to území Kosova tomu Srbsku ukradeno a jednostranně bylo vyhlášeno samostatné Kosovo. Tak jaká je ta mezi... Jestli má platit a má být jakési mezinárodní právo a nějaká bezpečnostní situace, která by se mohla konzultovat u jednacího stolu, tak musíme se vrátit k tomu, aby platilo to mezinárodní právo. A myslíte si, že jsme schopni se vrátit k tomu jednacímu stolu a říct, pojďte si teda vy, kosovští Albánci a Srbové, říct, jak by to teda mohlo tady vypadat, abyste se nestříleli a my jsme tady nemuseli mít tu bomb styl, tu základnu vojenskou pro 70 tisíc vojáků na to, která je na tom Kosovu, vážně základna, tak vrátíme se k tomu, abychom hledali. Tak ta situace je velmi, velmi nejasná a to mezinárodní právo
je těžko uchopitelné, kdy platí a kdy neplatí. Vypadá to tak trošku pokrytecky, že nikdy platí a nikdy neplatí podle toho, kdo to říká a podle čeho, čemu se díváme. Takže já si myslím, že ta situace není dobrá, ale nedovolil bych si tvrdit to, co řekli páni generálové, teda jeden ten generál, co velí té kontrarozvědce a druhý ten generál, co sedí na hradě. Nedovolil bych si tvrdit, že ta situace je tak špatná a nejhorší, protože samozřejmě, ať je ta situace tady vizuálně a tak vypadá jakože velmi napjatá, tak samozřejmě ty strany spolu prostřednictvím jednají. Já věřím pořád ve zdravý rozum obou stran, že ta situace je řešení. Včera jsme slyšeli, že jo, takovou úvahu i ve Spojených státech, úvahu, kterou už i mainstreamová média tady v České republice, vždycky čekáme na to, jestli někdo udělá tím prstem takhle, aby jsme to mohli nebo nemohli říct, vždycky čekáme na toho pana ministra. Mě si zaráží ta situace toho, ta nesvéprávnost politiky, zahraniční politiky naší vlády. Nesvéprávnost zahraniční. Když bych jenom odbočil od toho, když v Kanadě tleskali tomu Huňkovi, tomu SSákovi, no tak jsme tady v parlamentu řekli, SSákům se netleská, napsali jsme takovou krátkou větu, že český parlament říká, že SSákům se netleská. A dali jsme o tom hlasovat. Krásný pohled na lidi z vládní koalice, kdy premiér udělal, protože oni nevěděli, nedostali noty. Za dva dny v Kanadě řekli, je to blbý, SSákům se netleská, rezignovala pár lidí, že kdo zná takhle, jak se to v té zahraniční politice nebo v jakékoliv politice chodí, tak když přijde nějaká návštěva do parlamentu, vytvoří se takzvaný protokol a každý člověk, který tam chce nějakým způsobem být, že se ho pozdravíme, že mu premiér podá ruku nebo návštěva mu podá, no tak je napsáno, kdo to je a všechno. Není to náhoda. Prostě tam měli nácka 80 nebo 90 letů, to už nehraje žádnou roli, který mu tleskali a stáli ve stoje. A český parlament si nedovolil to odsoudit, dokud jim nedostali befel od někud, já nevím, odkud to dostávají. A to bylo ne pro mě zarážící. A to je taky tak součástí bezpečnostní situace, jestli jsme svéprávní nebo nejsme svéprávní. Jestli jsme suverénním státem, nebo jsme nějakou kolonií nebo protektorátem, který jenom vykonává a poklonkuje někomu. Takže já si myslím, že situace je velmi složitá, ale není tak katastrofální, jak bychom se na ní slyšíme. A můžeme se vrátit k tomu, abychom měli suverénní vlastní politiku, suverénní ministerstvo zahraničních věcí, které reprezentuje naše zájmy a všechno bude v pořádku. Děkuji vám. Děkuji. A nyní předám slovo panu bezpečnostnímu expertu Davidu Bohutovi, který je lektor, podnikatel zabývající se problematikou bezpečnostní situace na Středním východě a boje proti terorismu, je také zakladatelem a ředitelem nevládního pracoviště Centrum pro výzkum terorismu. Jeho společnost Masala Security Solutions působí v Praze a na Kladně a nyní rovněž kandiduje do Evropského parlamentu na kandidáce SPD a Trikolore. Máte slovo. Děkuji moc. Dobrý den, a šalom. Podle mě nejhorší hrozba už je nějakou dobu a bude požádat islám. Podle mě válka v Ukrajině skončí do konce roku. Jaderný útok, nemyslím, že je reálný v tuto dobu, ale ne o tom chci mluvit. Slyším mnohokrát, že Izrael dělá hodně mnoho chyb v tom, že útočí na Palestinci, mnoho lidí tam jsou zabity. A nedávno jsem slyšel taky někdo, který kritizoval útok na iránská konzuláty ve Syrii. Nedávno jsem to slyšel. Jestli největší hrozba je to, že islám už je všude a přiblíží k nám,
Největší problém, co mám, je, že neumíme arabsky. A vysvětlím. Mluvit arabština neznamená jenom mluvit arabština, ale i rozumět, co a jak myslí muslimové. Každý člověk má mnoho tváří. Já nejsem ten samý člověk, když chodím s děti do kině. A nebo když jsem v bazénu. A nebo když před 14 dny jsem byl v Izraeli a držel jsem zbraně. Já změním podle situace. Podle koho, kdo je vedle mě. A to je něco, co my jsme nepochopili. Naše sousednictví se mění. Máme nový sousedy, který neznáme. A stačí koukat, co se děje vedle nás, abychom pochopili, že někdy být hodný, přivítat, pomáhat, je jenom přát o problémy. Připravit se na problémy, protože někteří lidi mají jiná mentalita. A když ukazujete, že jste slabý, nebo humanitární, nebo hodný, jediné, co budou dělat, je utočit na tebe. Abychom jsme pochopili islám, musíme trošičku znát jeho historii. Něco, co tady taky chybí. A nemusíme znát celá muslimská historie. Stačí začátek. Muhammad byl válečník. Rashidun, ty první čtyři tatínkové islámu, Abu Bakr, Omar, Osman a Ali, jediné, co dělali, bylo bojovat, zabít, zavraždit, nasilnit. Je to tak. Je to, mimochodem, je to nebezpečné to říkat, ano? Anebo napsat karikatury o Muhammada nebo Rashidu, ale já se nebojím, tak budu pokračovat. Historie islám, v historii v islámu pořád byl chalif. Chalif je náhradník. Když to nebyli po Muhammad, když to nebyli Abu Bakr, Omar, Osman a Ali, byli to Abasi, pak Osmani, pak to skončilo. První světová válka, osmanská říše prohrála a už nebyl chalif. Krátký. Hasan al-Banna 1928 říkal, nejde to, musíme to změnit. Zkusil to příjemně, nešlo to v Egyptě, samozřejmě. Přišel Muhammad Kutub a řekl, musíme používat sílu. Vymyslel arabská terminologie Talia. Talia je menší elitní jednotka lidí, intelektuálí, který on myslel, že budou bojovat v jménem islám a budou dělat změny. To taky nefungovalo. Pak přišel jeho bratr Said Kutub a říkal, zkusili jsme všechno, pojďme zkusit něco nového. Budeme to nazývat Al-Qaida. Al-Qaida je základ. Vytvořit základ po celém světě. Musíte mluvit o poslední člověk, který chci zmínit, který reprezentoval islám nejvíce, měl nejvíce podporovatele, byl nejznámější jako osoba v poslední dobu v islámu, umřel před rok a půl. Jmenoval se Yusuf al-Qardawi. A Yusuf al-Qardawi reprezentoval mírný islám. Ano? A já vám chci citovat dvě věci, co on napsal. No, první věc on říkal. V Londýně v roce 2004. Stát se šahidem je největší ze všech druhů džihadu ve jménu Allah. Nejdůležitější cesta, jak získávat džihad. Jestli nerozumíte, co to znamená džihad, cíl džihadu, stejně jako cíl islám, je ovládnout svět. Mezi ty tři nejdůležitější knižky, které on napsal, nejznámá je Fikr džihad, úrovni džihadu. On baví o dáva, přijít, vysvětlit, pomáhat, charita. A on mluví o aktivní, agresivní džihad. Ty jsou ty úrovni. Další věc. Al-Qardawi podporoval sebevražděné útoky na všechny Izraelce a považoval těhotné ženy a jejich nenarozené děti za vhodné cíle s odůvodněním, že děti by mohly vyrůst a vstoupit do izraelské armády.
Tento člověk až nedávno reprezentoval 80 až 85% muslimovi po světě. A on jim si říká, to je ta mírný osobita. On je ten mírný hlas. Jak jsme slyšeli tady, jsou další mnoho hrozeb, mluvte se moje čeština, ale doufám, že neposloucháte kvůli moje čeština, ale kvůli obsahu. Jsou mnoho jiných hrozby. Nejdůležitější, nejrelevantnější je islám. A my musíme naučit mluvit arabsky. Buď to pochopíme, nebo zmizíme. Děkuji. Děkuji. A nyní požádám o krátké slovo, přiměřeně jako ostatní řečníci tedy, bezpečnostního analytika a publicistu a rovněž chartistu Jana Schneidera. Za minulého režimu byl jedním z významných disidentů, například byl bubeníkem pronásledované hudební skupiny Plastic People of the Universe. V prosinci 1976 podepsal chartu, po revoluci pak působil ve službách zpravodajských, policejních a vládních. Mimo jiné byl ředitelem Kanceláře Rady vlády České republiky pro zpravodajskou činnost. Nyní pracuje jako publicista a bezpečnostní analytik. Děkuji, máte slovo. Dobrý den, děkuji za pozvání, děkuji za slovo. K tomu fungování na úřadu vlády přišel jsem tam za pana ministra bez portfele Pavla Bratinky a zažil jsem tam jako ministra bez portfeje Jardu Baštu, takže moje vzpomínka na ní, dneska to je v Lidovkách, moje vzpomínka na ní je velmi intenzivní. Když se dívám na Davida Bobota, tak mě napadla taková krátká replika na téma dnešního semináře. Ptali se jednoho izraelského politika, nevím. Dokázal byste jedním slovem popsat situaci v Izraeli? Říkal dobrá. A dokázal byste tu situaci popsat dvěma slovy? Ne, dobrá. Co se týče těch dvou generálů, ta biska má ve svém znaku slova Audi, Bide, Táče. Táce, pardon, ne italský, latinský. Poslouchej, koukej, mlč. Jestliže se ředitel Koudelka objevil v televizi a to koná proti zásadě vlastně té zpravodajské služby, ostatně mezi zákonnými adresáty zpráv BIS veřejnost není. Čili oni nemají co mluvit k veřejnosti, za ně má mluvit premiér. Jeho historické povědomí je velmi mělké, protože jako zpravodajec by měl vědět, že nejhorší vlastně situace, ano, 62. karibská krize, ale pozor, v roce 1983 byl v Pobaltí cvičení na tom, jmenoval to Able Archer, a bylo to tak vyhraněné, že Sovětský svaz se začal domnívat, jeho odborníci, že nejde o cvičení, ale že jde o přípravu útoku. V té době už několikrát pracoval pro britské tajné služby sovětský zpravodajský důstojník Oleg Gordievský. Jeho zprávy byly v Anglii brány s velkým respektem, to znamená, že když on řekl, Britové, neblbněte, šlápněte na brzdu, protože tady fakt prostě hrozí skřička a může to celý vyletět do luftu. Tak oni skutečně intenzitu toho cvičení snížili a když v roce, tuším, 85 Oleg Gordievský utekl do Velké Británie, tak pak
následně byl přijat britskou královnou a dostal velice vysoké vyznamenání právě s ohledem na tuto informaci. Můj strach ze současné bezpečnostní situace je ten, že Západ teď nemá tak dobrého člověka v ruských řadách, aby pozornil na to, že skutečně už překročili čáru a že se blíží někam, co nemají prostě pod kontrolou. Tak, co se týče současné situace, ohrožení americké hegemonie Američané chápou jako ohrožení světového pořádku. To je základní rys současné situace. Na druhou stranu se zeptám, co je horší než svět plný konfliktu. Svět úplně bez konfliktu, protože ten je mrtvý. Takže my se musíme naučit žít z konflikty a musíme se naučit řešit. A ta Washingtonská smlouva, ona tu je velkým náznakem. My jsme kdysi s panem Miroslavem Polreichem se inspirovali tím základním požadavkem Charty 77, aby stát dodržoval své vlastní zákony. A obeslali jsme politiky samozřejmě bez jakékoliv reakce zpětné s takzvanou Washingtonskou chartou, aby členské státy NATO dodržovaly Washingtonskou smlouvu. Co se týče té pozice Evropy a Spojených států, k tomu je dobře si poslechnout poslední rozhovor pana profesora Jeffrey Sachse s paní Bobošíkovou, je to tlumčený do češtiny, kdy on tam říká, Evropa se má ke Spojeným státům jako partneři, si myslej, ale Spojené státy mají Evropu jenom jako roztleskávače, což je moc pěkný termín. Co se týče externích faktorů, které mohou zhoršit, zlepšit situaci, včera, jak bylo vlastně v programu, podle mě jde o několik možných ataků. Letecký, pozemní, kybernetický a potom migrační vlna. Co se proti tomu dá dělat? Budovat pozemní obranné síly, armádu nikoli misijní, ale na obranu vlasti, což je vlastně podle základních zákonů. Budovat ochranu obyvatelstva. Co se týče protiletecké obrany, soustředit se na to, co je důležité. No, no to je jako ta dětská hra kámen, nůžky, papír. Vždycky, když vyvinete něco opravdu skvělé technického, tak na to funguje něco velmi primitivního. Mně se moc líbí ten záběr někde z té pouště, kdy tam nějaký beduíni jsou sledováni dronem a ten se sehne, veme kámen a nádherně ten dron trefí na kameru. Já jsem byl v Haifě v roce 2006, když tam na Sralách na nás střílel rakety a neskutečně technologicky pokročila izraelská armáda, neměla protizbraň a nahoře Karmel na střeše Univerzity Technion stáli důstojníci z dalekohledy a když se tam ty černé tečky objevily v Libanonu, tak smáčkli tlačítko, rozezněli se sirény, my jsme měli 94 na to se zorientovat, kde je sever a za co se ukryt. Takže prostě na ty nejpokročilejší techniky fungují někdy opravdu primitivní věci, nakonec ty tunely toho Hamasu, nebo ty Rogala, kde, čemu byly izraelský F-35, když oni tam skutečně použili velmi primitivní techniky. Čili myslím, otázka F-35 patří mezi bezpečnostní rizika tohoto státu, čili tomu se dá, na to jsou jiní odborníci. Co se týče vnitřních faktorů, zadlužování států dané prostě naprosto příšernými akvizicemi zbrojními, které budete, jak říkal Jarda Štěpec, budete to platit vy, my už toho moc nezaplatíme. Zadlužování státu vede k sociálnímu napětí, čili růst extremismu, přestává panovat zdravý selský rozum a začínají panovat emoce.
Omezování svobod, kontrola veškeré komunikace kvůli paralyzování opozice, to je tady na denním provozu a jste ubezpečováni, že je to pro vaše dobro. Skryté vnější vměšování, ano, to je ta taktika tzv. Neziskových organizací, 90% z nich je naprosto v pořádku, možná víc, a pak jde o těch pár, které skutečně v pořádku nejsou a dokonce v rozporu se zákony o školství politicky působí na školách, indoktrinují. Nikoli posledním negativním faktorem je hloupost politiků, skutečně hloupost, někdy je to neznalost. Karel Havlíček Borovský, tady ho mám na tričku, říkal, poctivost strany poznáte podle toho, jak se věnují školství. Čili nikoli těm dětem ulehčovat, nemusíte se nic učit, nemusíte se biflovat, ne. Máte-li rádi děti a máte-li péči v budoucnost této země, týrejte ty děti vzděláním. Skutečně dbejte na to. Dbejte na to, aby psali vázaným rukopisem kvůli jedné psychomotorice a tak dále. Skutečně toto školství je bezpečnostním rizikem této země. Pak tam jsou ty klasické další věci, zdraví, energetika a v neposlední řadě potraviny. Nikoliv potravinová soběstačnost, té se dosáhnout nedá, ale potravinová bezpečnost. Velice si cením pana prezidenta Klause, který je schopný jako jeden z mála politiků dalšího vývoje poznávání a v poslední době on studuje zemědělskou problematiku, což kohoutu. Armáda, jo, ještě jedna poznámka k armádě. Armáda se má soustředit na pomoc při přírodních pohromách. Ono to je nejenom užitečné, ale obrovsky to zvyšuje prestiž armády. Jo. Co se týče migrace, tam jsou ta rizika jasná, nemoci, kriminalita, extremismus, terorismus. Extremismus vzniká na té vnitřní straně jako odpor proti nezvládnuté migrační otázce. Co se proti tomu dá dělat? V první řadě taková nejsložitější věc je zmírnění migračních tlaků v bezdrojových zemích. Já se vrátím k tomu, co se tady dělalo za socialismu. Nevyvážely se peníze, nevyvážely se zbraně, ale vyvážely se průmyslové celky, cukrovary a další věci. Čili věci, které se nedají rozkrást dost dobře, které skutečně došly na místo určení a velice pomohly té situaci. V České republice máme velmi dobré vodohospodářství, co se týče zkvalitňování pitné vody nebo činění vody nepitné v pitnou. Hydrologové tady jsou vynikající a hodně působí v Africe. Ta jejich činnost by si myslím zasloužila velkého ocenění. Druhá fáze, když zmírníte ty migrační tlaky, je potřeba stabilizovat přechodový stát. Je to přesně opak toho, co udělala Evropa. Roztřískala Sýrii, roztřískala Libii a pak se divějí, že jsou tady vlastně ty volné migrační tlaky. Další související je boj proti migrační kriminalitě, proti převaděčům, to jsou gengy, které jsou skutečně internacionální, strašně ty peníze chutnají, fyzicky jsou obrovský. A další, posledním krokem je přece jenom nějaký migranti přijdou. Je potřeba se na to připravit. Tato země má obrovskou akumulační schopnost. Za první světové války jsem přišlo z Haliče ve dvou vlnách, tuším v roce 16 a 17, statisíce uprchlíků z Haliče. Je zajímavý, v Chocni byli rozstříděni, v Chocni zůstali křesťanští. V Chocni byl tábor pro 22 tisíc uprchlíků z Haliče. V tehdejším německém Brodě byl tábor, kde bylo 10 tisíc haličských Židů. Samozřejmě čím víc uprchlíků, tím méně práv a svobod požívají, ale je jim zachráněn život. Čili ten režim byl poměrně ostrý, ale ty lidi prostě přežili. A v podstatě, když se podíváte do historie, nějak zvlášť se o tom nemluví, protože to obyvatelstvo nebylo nějak zvlášť
trápeno tím množstvím, neuvěřitelným množstvím uprchlíků. Prostě ono to prošlo, CAK, mocnářství to prostě administrativně zvládlo. Čili ono se to dá udělat. Buď to jsou na jednom místě a zarežimovaný, anebo jsou důsledně rozptýlení, to byla druhá fáze. Mnoho z nich bylo rozptýleno do malých městeček a dostávali podporu každý týden. Čili ten hausírník mohl odejít pouze na 2-3 dny pěšky vzdálenost od toho místa, protože do konce týdne zase musel být zpátky, aby dostal tu podporu. Čili takhle to bylo velmi vtipně limitováno a bylo to zvládnuto. Další samozřejmě je potřeba dodržovat ten právní řád. Tady nejde o asimilaci, ale o akulturizaci. To znamená, že ti lidé nejsou nuceni, aby změnili své náboženství, ale jsou nuceni k tomu, aby přijali kulturní zákonní zvyky té země. Ovšem pozor, tam je potřeba, aby především ty zákony dodržovalo místní obyvatelstvo, protože aby se ty uprchlíci nelišili tím, že jediný budou stát někde na červenou a místní obyvatelé prostě vesele budou překračovat ty zákony. Tady zmíním jednu starou zásadu, kterou vlastně ta Evropa opomenula, že v staré tradici židovských, ale i muslimských obchodníků ve středověku platil zákon, platil pravidlo. V hebrejštině to bylo dýná, domal kuta dýná, to znamená, zákon země je i pro mě zákonem. Čili kam přijdu, tam to respektuju. Toto, kdyby Němci vyžadovali po těch Turcích, které si tam brali na práci, tak si myslím, že by k těm problémům nedošlo, jenomže oni vlastně jim šli tak na ruku, že ty Turci si jich vlastně ani pak nemohli vážit. Jo? To bylo takhle. Pro mě je docela překvapení, jak jsem se dozvěděl z podcastu mého synovce Matěje Schneidera, který tu Ameriku má velmi naštudovanou a ten jeho podcast Redneck velmi doporučuju. Říkal, že příznivci Trumpa s ním nesouhlasí ohledně jeho kritiky migrace, protože oni potřebují levnou pracovní sílu, aby prostě snížili pracovní, aby zvýšili zisky. Takže oni vlastně tomu Trumpovi podrážejí nohy. A tady nastává to, čemu jsem nevěřil, když jsem koukal na tu Merkelovou, jak vítala ty uprchlíky, já jsem říkal, v čem je ten důvod, v čem je ta pointa. A opravdu se tady potvrdilo, že to, omlouvám se, nejblbější řešení je nejvíc pravděpodobný. Oni si mysleli, že ty migranti přijdou a budou makat, aby ty Němci měli na důchody. Opravdu nechtěl jsem tomu věřit, ale znamená to prostě, že základním naším úkolem je začít od toho školství, aby národ byl vzdělanější, aby si volil chytřejší politiky, aby měl z koho volit. A to si myslím, že by ten vývoj bezpečnostní situace v blízké budoucnosti mohl ovlivnit pozitivně. Děkuji. Děkuji. A nyní za chvíli dám slovo panu inženýru Jaromíru Novotnému. Je to významný geopolitický a bezpečnostní expert. 4 roky byl náměstkem ministra obrany, který odpovídal za zahraniční mise České armády. Následně působil 9 let jako velvyslanec s působností v Indii, Bangladeši, Nepálu, Srí Lance, Maledivách a Japonsku. Aspoň tak hovoří veřejné zdroje. Od roku 2014 do roku 2017 byl poradcem předsedy vlády. A v některých zdrojích, to je taková zajímavost, je uváděno, že jste jedním z architektů našeho vstupu do NATO. Tak doufám, že ve vašem vystoupení uslyšíme, nakolik jste s tím vývojem v současné době spokojeni. Prosím, máte slovo. No, je to pravda, já jsem přežil 6 ministrů obrany. A byl jsem u začátku jednání o našem vstupu do NATO. Vždycky, když jsem přivedl dalšího ministra ke generálnímu tajemníkovi NATO, tak ten generální tajemník říkal, pane ministře, seďte a
Poslouchejte, já si tady s panem Novotným budu pokračovat v jednání, co jsme minule neskončili. Takže ministři mě přímo miloval. Takže když ale se stalo, že já jsem na té obraně byl od roku 1993 do roku 2001. A když se rozhodla sociální demokracie, že jmenuje Tvrdíka ministrem obrany, tak jsem šel za Zemanem a říkal jsem, no pane premiére, to nejde, vy mě nemůže velet nadporučík finanční služby, kterýho jsem instaloval u praporu bývalé Jugoslávii. Přitom tam byl, praporu byl i současný prezident, byl můj podřízený. Že? Takže, no ne, to jsou takové zvláštnosti. No, takže vývoj bezpečnostní situace včera v blízké budoucnosti. No tak to je definováno okolím a situací v Evropě. Československo a Jugoslávie vznikly na základě Versajských smluv. Jo. A ty platily i po konci druhé světové války, jenom s tím, že se Polsko posunulo víc na západ, ale Jugoslávie a Československo existovalo dál. Přišli jsme sice od Karpatskou Rus, ale o to jsme přišli v roce 1947. A tím, že jsme se rozdělili se Slovákama a že se rozpadla Jugoslávie, tak skončily Versajské smlouvy, platnost Versajských smlouv, uspořádání. Takže pak platili dohody z Helsink, Helsinský protokol, který byl podepsán 1. srpna 1975. A ten říkal, že nezávislost může dostat, nebo že se může odtrhnout od státu jenom federální součást toho státu. To znamená, že Sovětský svaz se rozpadl přesně podle Helsinského protokolu, Svazu republiky dostali nezávislost a basta. Ale Kosovo nebylo federální součástí Jugoslávie. Kosovo bylo autonomní oblast Republiky Srbska. A tím, že Západ uznal nezávislost Kosova, pohřbil Helsinský protokol. Takže v současné Evropě neplatí žádný dohody. Platí jenom právo silnějšího. Jo? To je ten rozdíl. A naše republika po tom rozdělení budovala, zrušila se povinná vojenská služba, že? A armáda se budovala jako expediční sbor pro zásahy v zahraničí. Protože přece v Evropě je klid, nic se neděje, i když jako pro nás, my máme poprvé v historii, v naší historii nemáme nepřítele na našich hranicích. Na severu máme Polsko a Německo, na jihu máme Německo a Rakousko a na východě máme Slovensko. Takže my nemáme nepřátelský stát, proto jsme tak usilovali o to, aby Slovensko vstoupilo do NATO. Na tom jsme makali teda, už když jsme tam vstoupili, tak jsem na tom dál pokračoval. A říkal jsem Slovákům, no proč jsme to dělali? No protože jsme nemuseli opevňovat naši východní hranici, že jo? To jsme ušetřili strašlivý peníze. No, takže kde máme mezinárodní hranice, my jako Česká republika? Studenti tady, kde máme mezinárodní hranice? Na mezinárodních letištích, protože všude jinde my jsme uvnitř Evropské unie. Ano. Jenom na mezinárodních letištích, takže jsme taky ušetřili, nebo ušetřilo se hodně peněz na pohraniční stráži, nebo to se rozpustilo a tak dále. Ale výsledek toho je, když se zhoršila mezinárodní situace, tak před tou epidemií covidu bylo uskutečněno cvičení vojenské za účasti policejních sil, jak jsme schopni ochránit hranice
České republiky, protože jsme žili v tom, že to nepotřebujeme, že jo? No tak se zjistilo, že celé hranice nejsme schopni uchránit a jsme schopni uchránit buď jenom severní hranici, anebo jenom jižní hranici, jo? Takže teď, že vojáky jsme měli v Afghánistánu, v Africe, v různých misích, že? Takže teďka teprve vláda dospívá k názoru, že potřebuje opravdu tu armádu vyzbrojit a ne posílat do misí. A navíc za celou tu dobu jsme přišli o protileteckou obranu. Protivzdušnou obranu nemáme. V podstatě nemáme. Jo? To, co jsme měli nějaké zbytky, tak jsme darovali Ukrajině. Jo? Takže teďka letectvo čeká na F-35, který dostaneme někdy v roce 2035, možná. Jo? Jo? Takže jsme díky odmítli Gripeny, kterých jsme mohli pokračovat, a budeme muset přestavět přistávací plochy pro ty F-35. Takže nejen, že zaplatíme F-35, ale ještě musíme investovat do přistávacích ploch a startovacích ploch a musíme investovat do těch jednotek, které budou ty F-35 udržovat. Přitom ta F-35 to je letadlo, které je schopno svým počítačovým vybavením řídit to, co se děje na frontě okruhu, já nevím, 100-200 kilometrů. No to my přece nepotřebujeme, my jsme malinký, to je pro Spojený stát, jo. Pro Británii, pro Francii, ale ne pro nás. Takže my budeme využívat 30% kapacity těch letadel a zaplatíme nehorázný peníze. Jo? Takže to je situace bezpečnostního prostředí v našem okolí. Takže my musíme znova vybudovat pozemní síly k tomu, aby jsme byli schopni bránit naše hranice, nebo aby jsme byli schopni se postavit imigrační vlně. Jinak jako jsme, já vždycky říkám studentům, my jsme součástí Německa, protože když Německo dostane vínu, tak my dostaneme těžký zápal plic. V rámci ekonomie se to prosazuje. Naši politici prostě prodali, co mohli. Takže máme teďka naštěstí jako akorát tu jednu zbrojovku nebo dvě zbrojovky, které jsou v českých rukách. Že? Ještě umíme dělat pancéřový skla do obrněných transportérů a takové věci. Ale jinak jako nám tady nic nepatří. Jako městské správy většiny měst prodali třeba vodu. Jo, takže vodu neprodal Zlín, neprodal vodu, Praha neprodala vodu a ostatní prodali vodu a ty firmy do toho neinvestujou, ty cizí. Ty jenom bagrujou zisk. Ale, jo, takže to musí nastat okamžik, kdy znova se musí dostat ty hospodářské celky do českých rukou. A to je... Takže to je dost problematický. No. Jinak to s tím, co se děje, všichni byli překvapeni, že Rusko zahájilo speciální vojenskou operaci na Ukrajině. Že? Ale v roce 2014 ruská Duma, její místopředseda Žirinovský, poslala oficiální dopis vládám Polska, Rumunska a Maďarska s mapou, jak se rozdělí Ukrajina, že Rusko si veme Donbas, Ukrajina bude jenom kolem Kyjeva, Rumunsko dostane Besarábii, Maďarsko, že si veme pod Karpatskou Rus a Polsko si veme celou oblast západní Ukrajiny v čele s Lvovem. To je mapa. Z roku 2014. A mě překvapilo,
že na to žádný ten parlament nereagoval, který dostal tuhle mapu. Až teď jako najednou vyplývá na povrch, že kdyby Poláci poslali jednotky na západní Ukrajinu v rámci pomoci, takže už by se asi nikdy nestáli. Jinak v rámci toho bezpečnostního prostředí, tak pro nás je velice nebezpečný Balkán, protože tam je stát Bosna Hercegovina, který vznikl na základě Daytonských dohod, ale to je největší nedodělek vůbec jako v mezinárodní politice, protože to je stát, kterýmu se nedá vládnout. No, tam je Republika Srbská, tam je Federace Srbska a Chorvatska, tam je Bosna, jako Bosenská republika, nad tím je federální vláda, ty tři entity mají vlastní parlamenty a ještě je tam samosprávné město Brčko, který si vládne samo sebou. No, takže oni, aby fungovali, tak používají euro. Tenhle ten stát nemá vlastní měnu. Jo? Takže je to nedodělek jako prostě zmetek, co se týká mezinárodních dohod. A tenhle stát, jako je jenom otázka času, kdy se to rozpadne. A pak jsou tam teorie, nebo existují mapy tzv. Velký Albánie. Ti by chtěli přičlenit Kosovo sobě a ještě část Makedonie, půlku Makedonie a tak dále. Bulhaři taky koukají po Makedonii, protože za druhé světové války Makedonie byla bulharská. Bulhaři říkají, že Makedonci nemají vlastní jazyk. Že mluví dialektem bulharštiny. Takže existuje mapa Velkého Srbska, existuje mapa Velkého Chorvatska a to je jenom otázka času, kdy se to vyvalí. Protože to všichni pořád jenom přiživují. A do toho se míchají Turci, který se snaží zvyšovat svůj vliv na bývalých osmanských územích na Balkáně. Takže to je mezinárodní prostředí, v kterém Česká republika existuje. Nemám to vydala. Děkuji za krásné úvodní příspěvky.